Naprosto čus lidi, jsem Konan a vítám vás u také gameplay ukázky. Nebudu vždycky dělat gameplay série, ale někdy jsem tam gameplay ukázku. Ještě mám připravenou gameplay ukázku Gears Tactics, ale teďka dneska si ukážeme ve dvou dílech ukázky XCOM Chimera Squad. To je takový prostě XCOM, který se odehrává 5 let po dvojce. A jste takový tým, který má členové jednak lidi i mimozemšťany a potírá ve městě jménem City 31 zločin a anarchii, kteří prostě někteří mimozemšťani prostě po porážce invaze, nebo jak bych řekl, no to spíš oni to tam okupovali, že ano, v té dvojce. Prostě nevypadli z naší planety a zůstali tam. A teďka dělají bordel a podobný nesmysly. A my jsme takový tým, který to má za úkol potírat to městě. Tomhle díle, to je takový menší díl, stojí 10 euro, já jsem ho koupil za 10 euro, je ve slevě, jinak stojí 20 euro na Steamu. Jinak jako mě ten díl moc nezajímal, spíš mě zajímá Gears Tactics, ten díl byl zamený před týdnem. Jinak jako uvidíme, není to zaklana, jako jenom se trochu spravuje jako ten tým na té zaklaně, nic se nevylepšuje a tak. A je to známá nový prvek breaching, to uvidíte sami, to je něco, že oni se rozestaví a najednou vpadnou, protože prej v každé misi jste prej útočíci. Takže my se do toho pustíme lidi, do té ukázky, asi to bude tak na 45 minut a druhý díl už bude mít půl hodiny. Uvidí se. Některé hry, které mě úplně jako zajímají, ale nejsou úplně můj šálek čaje nebo kávy, záleží jak si to vyberete, tak budou prostě, jenom je ukážu, jakože existujou. Takže my se do toho pustíme. Je to jenom takový úsporný menu, protože to je taky menší díl. Mimochodem jsem to pustil a nejsou ani filmečky, jsou jenom takové obrázky. Počítám, že u Gears Tactics, který vyjde v úterý po narozeninách, tak bude určitě lépe propracovaný jako i filmečkově a na 40 hodin. Tohle nevím, jak je dlouhé. A já si to dělat sérii nebudu, jenom uvažu u Gears Tactics. My se do toho pustíme, aby už bylo dost mluvení a blábolení. Dáme tohle. Dáme si normální obtížnost. Mimochodem, naposledy jsem hrál strategii tohoto typu snad naposledy XCOM 2 nebo nějaký Narcos jsem zkoušel. Můžeme si tady dát Ironmana, že jste prostě, že když někdo umře, tak už prostě umře asi na pořád. Aha, nebo nevím, jak to tady je. Protože v tomhle díle prej nikdo nemůže umřít. Jenom jako odpadnu, jak jsem četl v recenzi. Hardcore. Aha, jasněčka. Tady je, že prostě že přidává 5 levelů do anarchie, nějakého prostě to město má nějakou anarchii a postupně se to naplňuje, něco jak věc komu tím mimozemšťané. U toho dvojky to byl nějaký projekt a když jste se naplnil, oni ho udělali a prohrali jste hru. Zapneme titulky, dáme léčení týmu naplno, asi, co tady chápu, a pustíme se do toho. Two minutes out. Hey, Godmother. Is this like the old days? XCOM swooping in and taking it to the bad guys? I wouldn't know. I spent most of the war training resistance networks. Like mine. And for your many long years of service. Watch it. XCOM attaches you to an untested squad and pushes it into the field before it's ready. How is this not like the old days? I'm just happy to be here. I missed out during the war. Wish I could have pulled my weight. For which side, exactly? I find that very hurtful. Sure thing, Advent. We are through the checkpoint. I was never actually Advent. But they were fitting you for a blocky helmet. Stow it, both of you. We're here. 3-1-PD gave us the all clear. Grab your gear and prepare to move in. Whisper, what's your status? And what's Verge's ETA? Comms are working, obviously. Verge is en route. How? Verge can't drive. He hailed a cab. To a hostage situation? Focus. Whisper, any surprises in the next room? A handful of hostiles, unaware of your approach. Chimera Squad, take positions. Prep for breach.
Takže nám to vysvětluje breaching okamžitě. Že každá mise začíná, že si dáte nějaké body breachingu nebo co a jumpnete na nepřátele. Aha, jasňačka. Aha. Takže co mám udělat? Mimochodem jsem chtěl ještě něco říci. Dal by se říci, že to je ten Chimera Squad, je spíš policejní jednotka. Taková pořádková, něco asi jako SWAT, ale v EDSCOM světě jsem pochopil teďka. Takže si tady dáme Cheruba, nebo jak se jmenuje. Godmother, nebo jak, jo. To je asi velitelka. A tady toho frajera. Je ještě jedna věc, víte, jak jsou prostě EDSCOMu jako ty postavy a mají různé jména, národnosti, můžete si je pojmenovat. Tady jsou prý jenom přesně dané postavy, co mají vlastní příběh a tak jsem slyšel. Takže jdeme na to. Stay behind me. Aha, aha. A teďka ho střelí do hlavy. Okej, okay, proč ho nestřelil do hlavičky? Ona střelí přes zdi nebo co? Četl jsem v recenzi, že se dost často buguje kamera. Hezké. Na kusy. Okej, okay, takže teďka se musíme rozestavit ty jednotky. Musíme zrekrutovat tři chlapy nebo co? To je náš major, nebo co? A je to taky mimozemšťan. Ty, já jsem úplně tmavý, jako, super, no. Nedá se dělat, nic dělat, no. Kurňa. Soustředit se, co to je? Aha, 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 to už ale víme přece, ne, z původní hry. Já nevím, kdy jsem hrál naposledy EDSCOM, takže je možné, že to budu hrát totálně hloupě, jako. Počkej, takže dáme tohleto. Počkej, já jsem něco zmačkl. Já jsem si přepl postavu, aha. Počkej, jestli to hraje vůbec. Nem ty tlačítka teďka, počkej, aha, já jí můžu dát rozkaz, počkej. Jak si to, počkej. Ty, já jsem to fakt nehrál, já vůbec nevím, co mám mačkat, jako. Aha. Tomu jsem chtěl dát overwatch. Aby se na něj kouká a teďka útočí, takže počkej. Zase totální killeři. Bratr hrál EDSCOM 2 a nemohl to dohrát a říkal, že oni jsou všichni hrozní killeři a všichni mají super mužku mimochodem. OK. No. Easy peasy, ale všichni používají nějaké pulzní pušky nebo co to je? Mi přijde. Pulzní brokovnice. Ale bratr říkal, že kombinuju energetické zbraně s balistickýma, nebo co? Což mi připadá divné, když je to po dvojce. Počkej, já dám se tady. A nevím, jestli můžu vystřelit, jo, ještě můžu. Přímo do frajera, hele, sleduj. Jo, takhle. Hezký letěl. Filmeček. You see this? Huh. Interesting. Clear. Verge? What took you so long? Had to unpack a breaching charge. Good man. Not exactly. You know what I mean. I always do. So creepy. Don't ever change. Verge, form up. Any hostiles in the next room? Yes. I can feel them. A jo, takhle, takže mezi střetama se jim budou doplňovat životy. Aha. Multiple, takže zase breaching a to je vždycky? Aha. Tohle je trochu jiný styl než ve dvojici nebo v prvním díle. Oni jsou prostě mezi bitvama, dalo by si říct mezi střetnutíma. A když máš na dobíjení života, tak se jim dobíje život. To není tak, že máte jenom obrovskou mapu a takhle prostě ji doděláte a máte konec mise. Tady je to po takových úsecích, jsem pochopil. Nemůžu vybrat dveře nebo hlavní dveře, počkej, jak se to dělá. Aha, máme čtyři, máme nějakého chlápka jménem Verge, nebo jak oni to říkali. Počkej, aha, jo, takhle. Tak tohle je docela dost odlišné tady tohleto, promiňte. Ok, ale jsem úplně fakt tmavý, jako to je hrozné. Nebudu si stěžovat, jdeme. Počkej, takže musím dát zase breach. Reaching in. Líbí se mi, jak má ten energetický štít. Energoštít. Hezké.
A teďka musím mu střelit do hlavy, počkej. Co to je cover rush? Radši dáme tohleto. Krásný kritikál. A to je taky první mise, počkej. Easy peasy. A teďka do hlavy. Ty kamo. Ty kamarade, ona ho netrefila prej. A co to je, půzní puška nebo co? Nevím, ale vypadá to, že střílí to jak půzní puška, ale bez tak je to plazmová puška. Může mi říct, jak on ten chlap to přežil jako? Protože to jsou lidi, nejsou to mimozemšaní, co dělají tu anarchii. Nebo co? Jsme v nějakém muzeu, máme nějaké ability, že každý agent má unikátní abilitu, co může použít každý tah, eventuálně sbírat více abilit ve své klase a vybavení, nebo co? Aha. Často agenti mají kapitulaci, schopnost, co je nesmrtící, dává málo poškození a garantuje hit, nebo co. Můžete použít na získání více, aha, jasně, určitě, jasně, objektiv, cherub používá chargeovaný bash ability, jasně. Takže já to teďka musím použít, to je, cherub je vlastně tady ten, proč jsem mu nedobl život, to netuším. Takže počkej, charged bash, nebo jak se to dělá? A teďka ho zneškodnil, takže už... Víte co, já nechápu, oni jsou policejní jednotka, protože nezlikvidují nesmrtícím způsobem, jako. Ta to krásně schytala, počkej. Jo, to se takhle dá hezky otáčet, počkej, takže ona ho střelí do hlavy, nebo ho může zlikvidovat. Počkej, on je hrozně daleko, jako, protože ono to má asi nějaký dosah, tak ho prostě zabije. Počkej, takhle. A víte co, nechápu, že jim nestřílí do hlavy jako, on to přežil, chápeš to jako, jak to mohl přežít, myslím, asi protože střílel do štítu. Bratr říkal, že ten systém je úplně nesmyslný, že když mu prostě, i když on jim prej má šanci 99%, má úplně zbraň v puse, jako ten nepřítel, jako ten váš prostě váš jako společník a prej to stejně mine jako, já se říkám, pane bože, jak je to možné, jako, že to je blbost úplně. Počkej, ona má brokovnici, že jo? To bez tak ani netrefí, hle. Nevím to, jo. To je nějaká sonická brokovnice, nebo půzní brokovnice, nevím. Vím, že ve dvojce nebyla plazmová brokovnice, ale nějaký částicový dělo. Co si pamatuju. Ve dvojce se mi ta skladba nejlíbila, tam byla taková blba, tam bylo půzní pušky a pak hned plazmový, nebo nějak tak ve prvním díle to bylo lepší, tam byly laserové a plazmové, ale ve dvojice nebyly laserové, tam byly net půzní. Tam byly teprve půzní, to nevím, tam se mi ta skladba zbraní moc nelíbila ve dvojice. Počkej, co to můžu dát? Bitevní šilenství. Dáme tohle. Hezky ho sundal, hezky dozad. To jsou všichni, ne, týme? Ještě jedno, jo, ještě jedno střetnutí, jsme nějakém muzeu, nebo co? Tady je to z doby okupace, ne ten obrázek, jak byl ten advent, což byla ta okupační síla, ve kterém byli lidé. Něco kombajn v Halifu, kdybyste náhodou nevěděli. Aha, počkej, některé breach body jsou přístupné jenom, když máte speciální vybavení nebo abilitu. Aha, jasně, takže některé vchody nejsou prostě přístupné, když nemáte třeba bombu nebo nevím, nemá nějakou speciální schopnost nebo co. Jo, chápu. Kdyby neměl bombu, tak by nebyl, jasně, nebyl by tam přístup. Aha, chápu. To je takový spíš svat styl, jako tady tohle svod, nebo jak se to říká. Kurňa. Hostage confirmed in the next room. We need more than that. 3-1 PD has a live feed, patching through. If you surrender, I will advocate leniency. Enough. This exhibit, it is about XCOM's role in our liberation. I see you read the placard. It doesn't say how they went soft and got weak. Now, it's up to us to light the spark. He's holding a detonator. Go, now! Making a path. To byl trapný výbuch. No taky je to Unreal Engine 3, ještě asi 3,5. Proto mi to jede tak nádherně. Hezky ho zabil, počkej, takže teďka, co bude, počkej, takže dáme tohle. Oni jsou v nějakým bullet timeu, když je ten breaching. To je úplně jak svat styl. To je samopal spíš, ne? Počkej, proč ho nezabil? Ten ho zabil a toho druhého ne, to je trapný.
Ten civilista nebo co tady ten chlapek? Spíš mimozemšťan. Spíš mimozemšťan to je. OK. To byl skript mimochodem. Agenti ztrácejí svoje životy, začínají krvácet. Aha. A jo, jak dlouho vykrvácí, než umřou. Aha. Počkej, takže když jeden vykrvácí a umře, tak je konec mise. Musím ho stabilizovat. Bohužel. Takhle ho stabilizoval, že do něho něco píchl. Počkej, může se ještě kryt? Jo, může, může. Takže co teďka? To je civil, že ano? To je člověk nebo mimozemský civilista. Ano, tady je oblečený jako člověk. Ale i naše jednotka, a jo vlastně, to jsem pěkný pitomec. Jo, tam jsou i takový vajpři, takový hadi jako normálně. OK, takže počkej, co teďka, tady je co jako. To je jeden frajer a druhý frajer, počkej. Takže co dáme, jako počkej, co můžeme dát? Můžeme dát tohleto nebo tohleto? Aha, tak to nechci zrovna. Ale on ještě tady jeden chlápek. To nevím, co znamená ta pětka, jestli jako, že má pátý level nebo co? Už je mrtvej během vteřinky, oni mají spíš samopaly než útočné pušky. Na mě to působilo jako půzní pušky jako, a to jsou asi půzní samopaly. Uvidíme, až budeme na základně, to určitě ukážu, protože to bude po misi. Tak tohle je spíš, to je spíš půzní puška, tohle samopal, jo, už chápu. Jsem zkušený jako ten, no, on to nemůže prostřelit, nebo jo? Jo, pohodě, promiňte. Úplně v pohodě, no. OK, takže ještě tady ten frajer. Mám pocit, že někdo měl brokovnici. Může... Tak on chce zabít civilistu, ten je metr od něho a on vedle. Jako, ale on přímo stojí u něho lidi. A to je prý často. Často. A oni jsou prý hrozní killeři, říkal bratr. Že oni se vždycky trefí. Kemo, co to je za blbost, jako. On byl přímo před ním, jako. Nechci to být nějaký rape, ale to je prostě nesmysl tohleto. To je prostě nesmysl, jako. Aby ho netrefil, jako. Počkej, koho máme? Co ona má za zbraň? Brokovnici. Jenže ono by se hodilo tady ten frajer, on by ho sundal během chviličky, jenže... No, no, on blbě stojí. Kdyby mohl jít sem a střelit scattershot, nebo jak se to jmenuje? To by šlo. Ono to asi má nějaký limit, ale zasáhne to civilistu, počkej. Takhle prej ne. Jak ho to nemohlo trefit, lidi? Jak ho to nemohlo trefit? Že to je Rob Steel. To je takhle střílí. I taká jedna střepina by ho trefila v reálu. Jako já vím, že to není realistický a pod reálu, ale ho by to trefilo. Že, hele, chápu, kdyby střelil takhle nějak, tak by to bylo třeba vedle, ale... A vidíte, už se tu strkám nad tím, jak je to nelogický. Prostě by ho trefil, ne, že... Nebudu to řešit, ale budu to řešit u další střely. To je taky nesmysl. On to vydržel a kvůli brnění. Protože má více života, to je nějaký eliťák. Nebo nějaký... já nevím, velitel, nevím, počkej, co je stupor. A má psioniku. To je vlastně telepatie, mám pocit. Aha. To vlastně bylo na konci jedničky, tam jste měli, že jste mohli dělat psionické jednotky. Jestli... já jsem dohrál jenom jedničku, takže u dvojky vám neřeknu. Tam jsem skončil, je nějak, jak útočili na ten... Jak se to jmenovalo? Helikariér? Ne, tam se to jmenovalo jinak, to mám z Avengeru. Počkej, takže co dáme? Bitevní? Ne, tohle. Je mrtvej. OK, tak to je asi celá mise. Are you still with us? Yeah, think so. Only thing injured is my pride. And your diaphragm. And a few ribs. None of this should have happened. Most people say thank you. I'm grateful, of course. But these people don't have the capability for any of this. Explain.
I read their threat assessment. A month ago, these insurgents were all talk and no capability. The greatest threat they posed was to bottles of alcohol. Why tell us? Why now? City 31 shows the world how humans, hybrids, and aliens can keep a lasting peace. I'm the public face of this. Tonight, someone wanted what I represent to go up in flames. We're not in town for local intrigue. I know. But right now, you're the only ones I'm certain are fighting for that same peace. Can I count on your support? Yes, ma'am. Hybridy? To mi připomíná jednu hru, to vám řeknu za chvilku, počkej. Neoblíženo, lehce zraněn, asi více zraněn. Lehce zraněna, aha. Rating je good. 16 enemy jsme zlikvidovali, filmeček. Package delivered to 31 PD. She truly believes what she says. That's why she's in charge. Not too shabby for our first official mission. Don't do that. Don't do what? Celebrate before a mission is complete. It's bad luck. Tonight, Mayor Nightingale perished in an explosion at City 31's Memorial Museum. The identity of her assailants is unknown at this time. The City Council asks citizens to remain... So she gets vaporized the same day XCOM sends Chimera Squad to our city? You hear that voice in your head? That's me telling you to wake up! Despite opposition, Mayor Nightingale's deciding vote brought the Reclamation Agency to the city. Without her support, Chimera Squad's continued presence is an open question. Welcome home, Chimera Squad. The director wants to speak with us. Thanks for getting the mayor killed. Also, you're fired. That's not helpful. You're right. I'm sorry. I'll patch the call through when you're ready. I followed your action at the museum, and its aftermath. Director Kelly, I take full responsibility for what happened. Stop. I sent you to City 31 because I believed you were ready. Tonight, you surpassed my expectations. 31 PD requested help within 3 hours of your arrival in the city. You answered immediately. Going in, you were under-equipped and down an agent. You adapted, as we trained you to do. And let's not forget, you rescued the mayor. You delivered her to safety as the city requested. Don't blame yourself for an outcome you couldn't control. Instead, let's focus on what's next. I set up the map table. Ready when you are. Head over there. I'll hold. 1. března 2040. Takže se to odhrává za 20 let, OK. Takže mi to píše, co to píše? Městská mapa, to je místo světové mapy jako v prvním díle nebo ve dvojce. Takže, a on je zase filmeček. The city was a fortress supporting an active starport. 5 years after XCOM won the war, it's home to aliens, hybrids, and humans alike. There's new industry, self-government, and local agriculture to support the varied populations. Against all odds, this city thrived after the war. There were no retributive attacks. Until tonight. We don't know that. Not yet. But we can find out. 31 PD requested our help sifting through evidence at the Memorial Museum. They lost good officers today. Give them what they need and see what we can learn. Aha, aha. Takže tady máme tu mapu rozdělený do různých čtvrtí. Aha, Anglers, nebo jak se to říká, Pond, Riverside, Renova, Hakes, Switch Yard, Downtown, Higland Square, Fringe, cože, Old Town, Aztecs. Hezké. Tady jsme byli, ne, už jako kompletní, to musím udělat zase to muzeum, nebo co? Nevím. OK, takže co teďka? Aha, takže tam musíme jít zase. Tak co jiného mám dělat? Hra mi nic nedovolí, než jenom udělat tohleto. OK, takže zase blaboli. A crude plasma bomb killed the mayor.
The insurgents had no access to materials for that. Does that mean they had outside help? Most likely. There are three groups in City 31 with access to this kind of ordnance. Aha. Aha, takže tři frakce, které to mohly způsobit, smrt starostky. Jestli chápu, takže major je vlastně starostka. Teda starosta, že jo? Možná se pletu, teď se na to angličtinu nechytám. Takže pro Jenny jsou vlastně, jo vlastně, jeden Edcom jsem zkoušel nedávno. Phoenix, jak se jmenovalo, Phoenix. Kurňa, to vyšlo na začátku prosince v tom Game Passu, jak se to jmenovalo, Phoenix nějak. Nevím, jak Phoenix se to jmenovalo. Lidských psioniků, jejich vize budoucnosti, aha. Pak tu máme organizace mimozemských mrchožroutů, aha. A nějak chci hybridi. Aha, jasněčka. Aha, takže tu máme tři frakce lidí, nějaký, co dělají nějaké věci. Šedí Fénixové, co jsou mimozemšťani, a to druhé nepřečtu, to poslední, protože to nejde vidět lidi, hle. Dáme to pro Jenny. Mimochodem, tohle mi připomíná, že to okupirovali, víte, než byl Edcom tady tenhle, a ten původní UFO z 90, tak byl UFO Aftermath, Aftershock, a ten jsem dohrál, a ještě Afterlight. To bylo od českého brněnského studia Altair, nějak Interactive, a i s dubbingem, ta snad jenom dvojka a jednička. A tam právě bylo, že jste verbovali ve dvojce jinak retukulany, což byli mimozemšťani, co proti vám šli, ale někteří byli kamuši, a pak mutanti tam byli. To byli mutanti lidí a asi mimozemšťanů, a připomíná mi to tady ty hybridy úplně. Tak mi připadá, že to okopírovali z toho. Je to možný, jako. The progeny have a small but loyal human membership, all with psionic capability. Victims willingly hand over what the progeny need, then forget the whole thing. The perfect crime. Director, these are local criminals. Isn't that 31PD's jurisdiction? True. The reclamation agency supports local police, but we're also required to recover dangerous material. From those who would do the world harm, and each of those groups is neck deep in the stuff. So what next? Focus on a single group. Investigate, dismantle their operations, and take them down. Meanwhile, we look for any links to the mayor's death. Either way, a dangerous organization is off the streets. Exactly. The city wants justice for Mayor Nightingale. This is how we help them achieve it. Aha, jasně. Práce, operace, takedown, aha. Musíme vyvědět více informací od na to pro Jenny, než aby jsme jako chápu nějak, jako, co mám udělat jako teď, jo? Co mám mačkat? Nemůže aktivní, kurňa. Počkej, a jo, takhle. Takže už to máme kompletku tady. Vidím, že tady mám zase surovinu kredity, jak po prvním díle a ve dvojce, a Illyrium, nějak tak se to vyslovuje, je pátek mimochodem. 2. března, počkej. Jo, tak je to tady takový osekaný, no, kamaráde. Vidím městskou mapu, kde musím do Riversideu proskoumat pro Jenny, a já nevím, jestli to vyslovuje. Co tady, jo, co tu zůstalo, je prej výzkum, a to je tak všechno, a to, že se je můžete vyzbrojit. Mě právě zajímá, jak to Gears Tactics bude, já jsem dal blbě webku, vy vůbec nevidíte tady ty kolonky. Tady je městská mapa, tady je asi výzkum, zbrojovka a zasobování a, jak se to říká, vyšetřování. Já nevidíte to, bohužel no. Je mi to líto, ale blbě jsem si dal webku. Jo, to je to samé, co v normální Edcomu. Na to potřebuji Illyrium a jsou tři suroviny. Aha. Můžu dělat jenom androidní personál, nebo co? Aha. Že můžeme používat androidy na taktické mise, aha. A můžu udělat nějaké nové ty, jak se to říká, operační věci, jako. Takže si dáme Begin, nebo jak se to říká, Begin. Já vím, trpí vaše uši na moji angličtinu, ale
jak říkala moje angličtinařka, hrozná výslovnost, dobrý jako slovník, jako slovní zásoba na angličtinu. Takže se podíváme do vybavení. Vybavení, aha, jasně, agenti, ability, biografie a cinové brnění, cože ne, že můžeš si obarvit. Ten blbý pták tam furt křičí, lidi. On tam furt křičí normálně. Můžete si obarvit, musí křičit ten blbý pták. Prostě si můžete obarvit agentovou uniformu různýma barvičkama. To si můžu vybrat jako odemknu nového agenta, protože vy tady máte určené, co mají vlastní příběh a role a takové. On do toho mluví a já se nesoustředím. Zephyr, Shelter a Patchwork. Je dobrý na blízkou vzdálenost a vysoká mobilita, ten je psioniku a mentální útoky a ta je na utilitu a elektronické nějaké věci, jako ty jsem nepochopil, jako dáme tady člověka, to je trochu rasistické. Oni jsou každý i dabovaní, docela luxusní, to pro původní hře nebylo jako. Protože tam jste měli ty svoje generické s vlastníma jménama a tak, no. Takže tak, no. Takže si můžeme podívat na to vybavení, to mě hrozně zajímá, člověče. Můžeme mít samopal, aha, a to je všechno jako. Počkej, ono to píše co. Aha. To je samopal, ale vůbec není napsané, jakou technologii používá. Prostě samopal, jako. Chápeš to, ne, jako, samopal. A bridge nemá žádný a užitečný taky ne. Nemůžu s ním dělat vlastně nic, jako kamaráde. Ability. Povyšování, ne? Že sbírají XPčka, tak to asi znáte. To je také vysvětlovací, ale jako já to nemám účel dohrát jako od začátku do konce, takže já to spíš prozkoumávám. Má 5 úrovní, aha. Biografie, tady můžete si přečíst blaboli, invaze, počkej, a ta invaze přece neplatila, ne lidi? Počkej, 11 roku měl, takže tím pádem ten týpek je o rok starší než můj bratr. Narodil se v roce 2004. Žije na farmě, jeho dva rodiče, dva sourozenci. Aha, aha, aha. Okupace. Ta byla tak dlouho? Od 16 do 34. A jo, vlastně to počítá, že ta... Jo, vlastně to počítá, že... já jsem slyšel nějakou teorii nebo co, že ve dvojici to prej neplatilo. Teda v té jedničce. Že prostě ti mimozemšťani jako vyhráli. Ne, počkej. Že ten hlavní hrdina měl nějakou, té dvojky měl simulaci, takže vyhrali tu invazi v roce 15 a tomu prejdavali, promítali mimozemšťané do mozku, nebo co, jako jsem pochopil. Takže on si myslel, jako, že to byla jenom simulace, to, co se stalo v prvním díle. Asi prej, jsem pochopil, takže okupace trvala, počkej, já vůbec nemím počítat, 18 let? Ano. Ano, ty pitomče. Jo, takže to je dvojka vlastně. A takže teďka už má 630. Aha. To je skvěl. Dáme si ještě jednu misi. Dáme ho do červeného. A já ho můžu jenom takhle obarvovat. Obarvovat. Takže každý nemůže... Aha, jasně. Každý má jenom předem určenou zbraň. Ani mi nepíšou, jak se ty zbraně jmenujou. Prostě brokovnice. A střelí to jak půzdní brokovnice a vůbec není napsané, co to je za brokovnici. To mi vadí, jako. Je to taky osekaný. Nebo prostě ještě jsme na začátku hry, tak nejsou ty možnosti, asi. Taká šatna, no. Co to bylo? Nějaký bug. Kurňa. Taky samopál může používat. Tady si můžeme přečíst biografii. Aha, jasněčka. Takže co tady? Hezké. On může používat jenom pistoli, aha. Výběr nulový, protože začátek hry, biografie. Aha. Hybridní klonové, cože, takže to není čistý mimozemšťan, to je hybridní klon. Z Estonska, cože. Okej. Okay.
Ty biografie mimozemšťanů jsou docela zajímavé. To je asi čistý mimozemšťan tím pádem, vypadá tak. Protože ten cherub vypadá jako na půl člověk, jako. A ten vypadá jako mimozemšťan. Útočná puška. Teda střílí buví jak, jako. Kurňa. OK. Takže co jako lidi? Jo, dáme si ještě jednu misi. Doufám, že nebude zase dlouho trvat, nebudou kecavačky. Takže to je mimozemšťan, že ano? To je asi opravdu mimozemšťan tohleto. Ano. Takže jdeme do další mise. Já to tady vám ukazuju. Zásobování. Aha, tady si vidíme, co všechno můžeme mít dostupné a co si můžeme koupit teda, aha. Ono to mluví, takže já se nesoustředím. A jo, tady si můžu vybavení, nějakou munici, brnění kupovat. A za kredity. Tak oni mluví lidi. Já se na to nesoustředím, když oni mluví. Medikity si můžeme koupit, tak třeba jeden si koupíme. Tady můžeme granátky si koupit. Autokej nějaký, aha, během blíče, počkej, kolik to stojí. 50 kreditů. A to je všechno, počkej, androidi. Můžeme, počkej. OK. Počkej, co jsem to chtěl? Dát někomu tu kartu. Asi velitelce, počkej. Velitelka. Ta už byla tak stará, že ta už má 48. Ne zase, že je tak stará. Počkej, tak počkej, 23? Tak je ročník 92 tím pádem, ne? Počkej. Jo. Kurňa. To už budu taky starý. Jo, dožiju. Doktor mi říkal, že jsem na tom dobře. A jsem tlustý, takže se to nedožiju roku. Těch 20 let? 20, 46? No nevím, jako to budu vypadat totálně blbě. A já nevím, počkej, co tady melu jako teďka. Já jsem to chtěl něco dát jim, jako počkej. Já to měl blbosti teďka. Měl to autokartu. A metky jí dáme. Takže dáme nějakou misi lidi, až si můžeme dát vyšetřování, ale nemáme nic jako. Když tak to utnu v té misi, no. Odměna je 35 kreditů, chápeš to jako? No, jdeme. Aha, tady si to můžeme vybírat, ale nejde nic vybírat. Počkej, já můžu dát místo Vergeho toho chlapka, ne? Co to mele zás, jako? Se nesoustředím, jako. Nemůžu dát toho chlapa. Což blbé. Tak to necháme takhle. PD asked to speak with this company's owner about his connections to the company. That's when his staff pulled. To trochu budu přemačkávat, protože vy to stejně můžete přečíst rychleji, než oni to řeknou, ti dabeři. Je máme jako jako zneškodnit zblízka, nebo co jsem to pochopil? Jako aby jsme měli nějaké informace. Jo, když je prej zajmete, tak máte informace na to vyšetřování, to jsem četl v recenzi. Co si dáme, okno za boční nebo druhý boční, počkej kamaráde, takže tady dáme tou cheruba a velitelku a tady dáme tohoto a tohoto. Jdeme na to. Time to break. OK, mě se vidí úplně brutálně na osrdí, promiňte. To je krasavec, to je nějaký hybrid. Dostal hezky do těla. A... prásk! Proč mu střelil do penisu? Místo do hlavy. Počkej, co to je za krasavce? Tral! To jsou... ne lidi, já jsem pitomec, že tohle jsou lidi! Já jsem pitomec. Že my teďka jdeme po těch lidech, že ano. Takže jsou tři druhý nepřátel. Lidi, ti psioničtí, mimozemšťané a hybridi. OK. Aha. Příprava, aha. Ježiši, když budu civilní ztráty, tak se to projeví na městském čvrti. Aha, jasně, čekám.
To je blbý, to je logický. Počkej, tam nějaký chlápek, já se musím zorientovat v situation teďka. Dáme tohle. Kde je ten chlapek? Najednou mají tolik možností, kamaráde. Počkej, co dáme? Dáme prostě zabít. A jo, takhle. Ne, jasňačka, jasně. No tohle je jasné, no, protože on se kryl. Akolita. A on se trefí, hele. No a on střel do zdi, to je logické. To je logické, no. Počkej, co on má za zbraně, tu pistoli. Počkej, když on to obejde takhle. A jo, to je na dva, to je blbý. To by nemohl vystřelit. Což my chceme, aby vystřelil ještě během toho tahu. To asi číslování té jednotky, že to je jedna, dvojka, jo, aha. Jo, takhle je to myšleno. Ne, jako levely. To by měla trefit, jako počkej, kde jsou ty šance? 41%? No já nevím, kamaráde, prej 41%. A jo, no to snižuje, že má... Cože, to nechápu. Že má krytí. Minul, ok. Už mi to začíná lézt na nervy, tato videohra, a to je začátek. Ještě, že to je začátek, že to nebudu hrát celý, protože bych se zbláznil. To zajímavě přeskákal, recenze psal, že oni to blbě vypočítávají. To prostě prostřeli, hle. Proč jsou najednou tak neschopní, Kemo? On to prostě prostřelí skrz něho, ale nic jako. Mysnul jako. Jako v jaké galaxii to mysne. 46%, proč jako? Jenom protože se kryje? Ale kurňa loté. Jako mysnul, jako hele, tam je jeden burec, 4 burci do něj beru, mys, ten se trefí, hit. Kde to jsme, probo, a někde bohnicích, nebo co, jako Kemo, jako kde to jsme, jako? Co to je, kurňa? Jako já chápu, že high cover, a že mi to připadá jako blbost. Jako to mám být u něho? Bratr říkal, že i když to má úplně v puse, tak on dá mi se jako... Nebo to bratr blbě hraje, nebo já nevím jako. 86%. Kritikál, no. Ale prej, jako bratr říkal, že to jako není vždycky jistota, jako že ho tu trefí, jako. Ach jo. On už je téměř mrtvej, kamaráde, jako. Co za ně všim, jako. Ona netrefí. 100%. Počkej, já potřebuji vylečit. Čím? Čím ho vylečím? Jenom nemá lékarničku, ach jo. Už to začíná. Miss! Střelil do toho borce, jako. Teďka borec střelí borce a je to... No, ale ona ho nemůže vylečit, protože není v dosahu, aha. Pane bože. Má krytí, ale jinak jako... Tak jako, ale ona se musí kryt, aby ho ten týpek ji netrefil, chápeš to? Když ona se nebude kryt, tak je mrtvá. Jenže díky tomu krytu to netrefí. Pane bože, když celý tým střílí na jinou borce a nemůže ho trefit. Cvičení borci, tam normální životopis, ta velitelka má 48 let, ale nedokáže trefit borce zakrytam jako, i když ho trefovala během osvobození 20krát jako. Bože. To konečně. To bude na díl, lidi no. Když tak to ukončíme a dokončíme to příštím díle jako. Teda spíš nedokončíme, protože umřu. Well, good thing we all fought Advent. Except those of us who were Advent. To je pravda, ale že byste trefili i vrata od Stodoly, to asi ne, no. Já bych trefil vrata od Stodoly, asi. Security door, hele, nemůžeme použít tu kartu. Což je dobře, člověče. To je docela super nápad, ale prý se to opakuje. Ty mise nejsou jiné, jako pořád jenom tohle. Já už to vypnu lidi, takže to asi bude všechno pro dnešek, pro ten první díl. Protože už mi to leze na nervy ta hra. A to je druhá mise, chápeš to?
Já nejsem zvyklý hrát takový žánr. Kdybych byl zkušený, tak bych řekl, a že to je normálka. Hlavně, že při breachingu trefí všechno, Kemu. No jo, podívej si ty procenta. Jo, to jsem viděl u bratra. Bratr to dal úplně easy, ale on to měl asi na story. Jo no, počkej, to tak bude všechno lidi, já to tady asi ukončím. Nebo ne, počkej, kolika tu máme minutu? 45 minut, to už je moc dlouhý. Takže to dokončíme tohle party příště. Teda doufáme, že ji dokončím, ale můžu si tady změnit obtížnost, což jako já dělat nebudu. To je trapný. To je pro takové ty pitomce, co to neumí dohrát. Takže já vám, jako asi jsem vám ukázal všechno, ta hra už se pak jenom opakuje. Když tak v příštím díle dokončíme tohle misi, takže já vám děkuji za zhlédnutí tady této ukázky. Uvidíme se u druhého dílu ukázky a pak už to nebudu natáčet, protože ty misi už mi lezou na nervy. Takže vám děkuji za zhlédnutí, za odběry, komenty, like a podporu. To jsem neříkal na začátku, že jo? Aha. No to je pravda. Tak jestli máte nějaké rady, připomínky, postřehy na tuhle sérii, na jinou, tak to prosím vás napište do komentářů ve sekce pod videem, budu rád za jakýkoliv feedback a příště to dohrajem, nebo taky je všechno mysnou a budeme mrtví, jako to je pravda. Takže vám děkuju a naprosto nazdar lidi.